Mazané nahození před branku do z jeho barev se, ale zakončení nedostal. Teďka zase šance Dabergera, jeho rána posunutá branka, nicméně vypadá to, že gol platí a my jsme se tedy mohli dočkat první branky v zápase. Kluci dozběhli, padnou toho jejich jinak dobře drženého defenzivního bloku. V tuhle tu chvíli už Kladno musí reagovat. A střela! Krásné zakončení, které se podařilo trefit Marku Pixovi. Odpověď tedy byla velice rychlá. Snaží se zpoza branky přidávat na dvojku Ševčík. Ulman. Ulmanova střela zblokována Palátem. A pozor, teďka rychlý break a nájezd, který končí gólem. Teď se podařilo Palátovi zužitkovat tu rychlou přidávku do breaku. Kladenská defenzíva nestihla tohoto borce zavčasu chytit. Přidávka teďka na Přívaru. Přívara hledá Rybaura. Přívara, velká šance a skvělý zákrok Handla. Přívara tam na levé straně byl úplně sám. Sedla mu ráda, ta sedla i teď. Tentokrát se prosadil Ondřej Rybauer, který dokázal zužitkovat parádní předávku na pravou stranu. Ale jen teďka zase Louvar přidává na Pixu. Ale Louvarova ráda! Z podobné pozice, jako se před malou chvílí podařilo trefit Rybauerovi, tak se tentokrát zadařilo Louvarovi. A zase na balónu Kucharič. A je to branka. Nenápadná akce, Krejčíř na pravé straně dostal prostor. Ani by si ho tam někdo nějak extra všímal. Znovu to teďka ubránilo, ale ještě šance. Velká šance a je to gól! Je to gól a Ondřej Rybauer se opět zapisuje do listin střelců, jeho druhý gól v dnešním zápase. Přihrávka na Louvara neprošla, Ondřej se tam na poslední chvíli k němu stáhl Krejčíř. Skurovec teďka dobře zblokoval přihrávku Krejčíře a ještě možná stihne jednu akci. Šance a je to gól! Individuálně akce Michala Skůrovce. Ale na Rybauera. Se zpátky na švédského obránce. Pěkná akce od Pixy. Pixa, je to gól! Pixa dává těsně před polovinou třetí třetiny. Gól na 6-3. Nevyšla přihrávka na Ulmana, ale ten si s tou nic nedělá. Ček si vzal opět do své moci. Hodně nebezpečná přidávka z Nojmo, má velkou šanci a je to branka, kterou dává s 92 Kucharič. Obráncem, teďka ale podklouzne tí Louvara, dopředu může jít z Nojmo, tohle to je nebezpečná akce a je to branka. Vojtěch Vlček využil to podklouznutí, kterého se dopustil Jan Louvar, rychlý útok, no a trčit na Louvara, ale na poslední chvíli Daberger to zblokoval, Kladno ale ještě útočí a krásná střela Marka Pixy. Marek Pixa opět rozvolnil síť za zády Jana Handla. Palát může rozehrávat. Předává Novákovi, Novák vrací Palátovi do rohu. Palát teďka hledal zase Nováka za brankou, šance pro Paláta a je to další gól. Znojmo tedy snižuje na 6-7.